Lidi, vítám vás u dalšího hodnocení vašich kanálů. Máme teď tentokrát dva lidi, které dnes ohodnotíme. A doufám, že budete spokojení se svým výsledkem, protože tam jsem to ještě nesčetl. Vlastně jsem se podíval jenom na ty ukázky těch videí, ale ještě jsem to nestihl vlastně zapsat, takže až jak stopnu tohle to přivítací video, tak vlastně to ještě musím zhodnotit a pak začneme. Každopádně pokud se vám video líbí nebo bude líbí, dejte mu like a odběr i se zvonečkem, budu rád. A my můžeme jít na to. Takže mi už to vlastně, teda já už to mám teda vlastně napsané to hodnocení, takže snad vás to potěší. A jako prvního tady máme Dave a Dan, takže já si to tu napíšu. Dave a Dan. Máte, jste dva na to video, asi podle toho jména, ne, vůbec nevím. A teď nevím, jestli je to ten kanál, ale nejspíš by to měl být on. Jo, je to on. Váš banner je vlastně super, má dobrý popis, má tam ty směrovací adresy na Instagram, na ještě na něco. Vaše reklama na odběr. Je to super reklama, to je bez debat, to je fakt super. Akorát co mě zarazilo na tom vašem kanálu, tak to, že vlastně tam třeba máte ten Fizi riskuje svůj život pro zhlédnutí, Fizi parodie. Vlastně trošku jsem nad tím uvažoval, že vlastně proč tam dáváte Fizi, jo? Já vím, že je nějakým způsobem slavný tím, co dělá. Ale že proč aj nenatočíte někdy vlastně svoje vlastní video, že tam dáte Fiziho, dáte tam nějaké jiné slovo, než on jakoby původně řekne. A jakoby třeba jsem se zasmál trošku na, nevím, kde to bylo, tady, Ondra Volček v Československu má talent, to bylo super. Já jsem se třeba původně zasmál, jak se Dejdar zeptal, kolik mu je, tak vlastně jak řekl, že nemá tušení. Večer. Čau, tak jsem po týdnu zase tady. Já vím, asi jsem vám vůbec nechyběl. Kolik je vám let? Ještě nevím. Těšíme se na vystoupení. Tak to řekl, nevím, ale vlastně to mě prostě rozesmálo trošku. Každopádně byste měli dělat a i původní svoje videa a ne copyrightová. Takže nevím, jestli bych to měl nazvat jako copyrightové, možná ani ne, že prostě tam dáváte nějaké ty věci, aby se lidi zasmali. Každopádně je to fakt, je to prostě, jedno z těch videí se mi fakt líbilo, a to s tím Ondrem Vlčkem, a to mě fakt pobavilo trošku. Takže vaše hodnocení je jisté a doufám, že aj spravedlivé. Je to 8,5 z 10. Je to vaše hodnocení. Chtělo by to fakt dělat aj své vlastní videa, jo. Já třeba jako youtuber nedělám takové videa, protože mě to nějak nebaví, nebo by nějak nezajímalo. Prostě baví mě ty svoje většinou a tak. Jo, takže 8,5 z 10. Myslím, že je to skvělý výsledek a že vylepšíte více ten svůj kanál. Tak co jsem ještě zapomněl dodat, tak je informace. A to je registrace 7.9.2011, máte to už pěkně dlouho. Takže na to, že máte 330 něco, tisíce odběru, tak hodně štěstí, ať máte více. Jo. A jak
jak říkám, natačej ta i většinou své vlastní videa, jo. To vám taky hodně pomůže a jdeme na další. Takže máme tady druhého a to je Natur Broadhairs. K tomu vlastně nemám vlastně ani tak skoro co říct, protože to je snad za celých dva díly hodnocení snad asi nejlepší kanál, který jsem ze všech vašich kanálů viděl. Když si to rozkliknu, tak první věc, co se mi na tom líbí, vlastně dvě věci, je vaše profilová fotka a váš banner. Zas tak jak na tom prvním, směrovací adresy na Instagram, Twitter, Facebook a další. V banneru máte napsané výlety, kutilství, poznávání přírody. Já vlastně nikdy by mě tohle nenapadlo někde prostě tak napsat na ten banner, protože já jsem osobně tam mám svoje jméno a adresu na Facebook. Máte taky vlastně velký úspěch v odběratelech a ve sledovanosti, co se tady tak dívám na úvodní video, to jsem se díval, máte ho fakt skvěle, super, prostě bez chyby. A vlastně mluvíte tam aj oba dva, což se mi taky moc líbí, protože vlastně se domlouváte, jak co řeknete, kdo to řekne ve kterém slově, pokud mě chápete. Já nevím, co k tomu mám víc dodat, protože tohle je fakt skvělý kanál. Pak jsem se podíval na jedno video, které se jmenuje Best of 2020. Za mě prostě by rozhodně trvalo tohle video udělat a vložit ho na ten váš kanál nebo na svůj kanál, kdybych to já dělal. Vlastně máte tam snad všechny měsíce prostě, máte tam své výrobky, nejvíce co se mi zalíbilo, tak to, že jste tam prostě mluvili. Druhá věc, líbí se mi ta vaše náhledovka, že tam máte ten Best of 2020. Prostě líbí se mi to tak celkově, máte to fakt skvěle udělané, ty videa a i ty náhledovky, už podle náhledovek kde vidět, že ty videa budou skvěle. A líbí se mi, jak tam jeden kluk, já nevím, který to byl, jak tam dělal to srdíčko, to se fakt povedlo, to jsem prostě, jako dělal jsem taky srdíčko, ale ne, že by to rovnou bylo v tom dřevě ještě prostě, že se to nevyhřezávalo, že my jsme to spíš dávali na nějaké železné tyčky, aby to tak prostě nějakým způsobem stálo. Prostě se mi to líbí, je to skvěle zpracované a potřebujete na to prostě trpělivost, já nevím, jak vy se na to domlouváte, přes co vy to upravujete, protože já to sám osobně upravuju přes Youcut Video Editor. Za mě nejlepší editace jakoby toho, těch videí a tak. Prostě já vám kluci přeju hodně štěstí a co vám daří, protože vy máte fakt hodně blízko k tomu, abyste to dotáhli vy tam, kam vy potřebujete. Takže já vám k tomu řeknu jen tak dál prostě. Fakt nejlepší kanál, za který fakt vám můžu tleskat. Váš popis je dlouhý, já jsem se ho původně nečetl vlastně vůbec, ale je dlouhý, takže je super určitě. Registrace 30.12.2019. Máte ho starý k tým rokem z 2021, máte 3 roky. Já ho mám původně asi tež tak nějak. Máte aj více zhlédnutí než mám já mám asi 17 tisíc. Nebo 18, nejsem si jistý. Vy jste prostě mladí youtubeři, kteří mají prostě strašně velké štěstí a já vám normálně v tom zavidím. Já se fakt přiznám, já jsem takový, že ten váš kanál se mi líbí. A já vám ho budu aj odebírat, já jsem vám ještě nedal totiž odběr. Máte tam aj zvaneček. Takže fakt děkuji. Teda
to, že jste mi napsali a že jste mi poprosili, abych vám udělal na to hodnocení, protože to fakt stojí za to. A podle toho, jak vám tady o tom kanále mluvím, tak je vám asi jasné, že z toho jste vlastně nejlepší. A vaše hodnocení, nejradši bych vám dal 100 ze 100 hodnocení, jenomže to je prostě od desítky. Do desítky teda. A prostě vám dávám 10 z 10. A fakt skvělá. To jako bez debat, prostě se mi to líbí strašně. Máte super název, Natur Brothers. Já jsem si to nepřekladal, ale Brothers vlastně s bratrem. Jste si docela trošku podobní, takže by to dávalo smysl, ale jako můžete být kamarádi a v přezdívce Brachova. Že, takže já to třeba tak mám, ale to já nevím. To já jsem netestoval nebo neskoušel a tak. Ale prostě vy na to máte, vy prostě víte, jak na to a toho se držte, protože vy to fakt můžete dotáhnout daleko. Takže 10 z 10. A jako bonus při každém hodnocení, co jsem udělal, tak jsem vždycky dal toho vítěze, nebo prostě toho, kdo měl nejlepší hodnocení, tak jsem ho dal na název, jakoby na hashtag. Takže se můžete těšit, že to tam budete mít taky. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě mu dejte lajky. Hlavně tady k tým klukům, protože mají fakt super kanál. Takže jim tež dejte lajky, odběry a i zvanečky. A fakt super. A my se už pro tento díl dneska budeme loučit. Hlavně já. Takže pokud se vám stream... Ne, proč říkám furt stream? Asi protože furt streamuju. Pokud se vám video líbilo, správně, tak mu dejte like, odběr a zvoneček, tři velké věci a klukům taky. Jo, takže tak, jo. Mějte se pěkně a užívejte a ať se vám daří. Čau.